moment. Prosím vás, a jaké by to mělo celé smysl? Třeba tady. Zbor cené harfy to. Tak vám se na harfě nelíbí. Já neříkám, že ta končina je v ideálním stavu, ale tvrdím o ní hned, že je zbor cená. Opravdu nevím, co si o to myslíš, Jarmilko? Oni asi myslí toho máku, ne? Ano, my myslíme toho máku. No, konec konců, náš obvod to není, že? Jste takový vlasatí. I vy, soudruhu, jak se jmenujete? Havlíček, Pavel Havlíček. I vy, soudruhu Havlíčku. Vašemu soudruhu řediteli to nevadí? Nic neříkal. Havlíčku, já vám to řeknu na rovinu, abychom tady tak nějak nestráceli čas, že? Popravdě řečeno, soudruhu Havlíčku, bohužel vám musím říci, že nevzbuzujete moji důvěru. Vy se mi prostě tak nějak nelíbí. Popravdě řečeno, soudružko Jarmilko, vy mě taky ne. Budete mít nějaký ten večer pomalý, že jo? No. Já totiž taky píšu básničky. Jsem si říkala, že když vy taky, tak že byste se na to mohli podívat. Tak jo. Na stole leží penál. Kdo ho tam asi nechal? Pomýšlím na své rodiče, dali mi všechno ze srdce. Nebo tady erotická. Hamáčku, hamáčku, ty sladký slimáčku. Sním o tvojí krásné něze. Zdá se mi, jak po mně lezeš. Štěstím, až přivírám víčka, když mi sáhneš na prsíčka. Nemůžu dýchat na chvilinku, když mi sáhneš na... Na pipinku. Hamáčku. Hamáčku, můj sladký miláčku. Dělej, prosím tě, drahoty. Sundej si konečně kalhoty. Myslíte, nešlo by to přece jenom ještě uvážit? Což o to já vám rozumím. Poezie je, abych tak řekla, hodnotná věc. Hodnotná zájmová umělecká činnost. A tu my u naší mládeže jednoznačně podporujeme. A, ale ten člověk, co tady byl před vámi, na nás neudělal dobrý dojem. Jarmilko, prosím tě, vem si to vedle. Na celém tom programu, jak si nebude vůbec nijak aktivně podílet. Víte, já byl tou dobou zrovna nemocen, ještě to mě trošku slyšet, a existovaly důvodné obavy, že bychom jaksi nestihli termín a jinak vedoucím celého souboru jsem já. A ten pomet, co to vlastně znamená? Víte, dneska to máte všude samé zkratky. Člověk vůbec neví, co si pod tím má představit. Pomet, to je pomoc mexickým dětem. Vlastně, ale to jste mě mile překvapil. Rozhodně hezčí než nějaký ten žlutý pes, že? Žabí hlen. Žabí, žabí co? Hlen. Hlen. Až mi naskočila husí kůž. Tak prosím, tady to máte. Něco vám prozradím. Také jsem kdysi psala básničky. A prý nebyly tak špatné. Dokonce mi je otiskli v Mladém světě. A nějaký pan redaktor Bílek napsal, že jsou nadějně svěží. Nebo svěže nadějné, to už si nepamatuju, ale mám jich dostalané. Nechci nic slibovat, ale možná bych se na ten váš večer přišla podívat. Takových smysluplných akcí pro mladé lidi zase není tak mnoho. Takže prosím, zlomte vás a příště mi sem